Milí přátelé, v tomto videu budu mluvit o tom, co rok 2016 přináší vodnárům, hlavně z astropsychologického hlediska. To, o čem budu mluvit, platí pro lidé, kteří mají ascendent ve znamení vodnáře a do menší míry pro ty, kteří mají slunce a lunu v tomto znamení. Dozvíte se, jak nejlépe využít tranzity v roce 2016, jak se posunout na svoji životní cestě a mít radost z toho posunu, jak si užít i za těžkých tranzitů, odhalit sobě a jiným to, co je nejlepší ve vás a tak dále. Vodnár prožívá tranzit Saturnu skrze 11. dům. Je to dům přátel a dlouhodobých cílů a plánů. Oblast života, kde prekračujeme hranice našeho já a přejeme si dosáhnout něčeho většího. Saturn je starý vládce 11. domu a samotného vodnáře a nabízí tam velkou odměnu, pokud jste doteď žili v souladu s vlastní integritou a s respektem pro zákony univerza. Nejvyšší odměna na vás čeká úplně na konci roku 2016 a ještě mnohem více v roce 2017, kdy začne Saturn tvořit trigony, což je velice pozitivní aspekt na planetu Uran. Uran je váš vládce jinak. Abyste privolali štěstí, pracujte přes internet nebo používejte moderní technologii v práci, zapojte se do velkých mediálních a jiných společenských sítí a konejte činnosti symbolizované vodnářem a 11. domem. Jestli není jasné, které činnosti jsou signifikované 11. domem, přijďte prosím na osobní konzultace, ráda vám všechno vysvětlím. Energie vodnáře 11. domu je moderní, je velice aktuální energie a všechny do určité míry používáme v dnešní době. Čím je to, že vodnáři prohází překvapujícími změnami už několik let? Odpověď je, že je to tím, že se jejich vládce Uran nahází v Beranu, ve znamení Berana, a tvoří napjaté aspekty na planetu Pluto. Někteří vodnáři prošli skrze bouřlivé změny a sem tam měli zážitky, které by nechtěli prožít zase, ale většina prožívá jakési osvobození a prosazuje svoje potřeby ve společnosti a v blízkém okolí. Saturn v 11. domě přináší změnu v přátelských stazích, přináší i eventuálně odměnu, dokonce finanční, hlavně těm lidem, kteří předchozích 3 roku tvrdě pracovali na svých cílech. Se Saturnem vše záleží na tom, kolik je člověk připraven s ním spolupracovat. Teď vám může v oblasti přátel nebo ve společnosti přinést hodně, ale pouze, jestli tuto oblast života berete vážně. Jestli pak nemáte jasné vědomí v této životní oblasti, Saturn vám tam může prerušit pozitivní tok energie. Dokonce, když se Mars objeví na jaře a na konci léta v stejném astrologickém domě, můžete cítit velké napětí mezi lidmi nebo mezi přáteli. Abyste uvolnili napjatou energii v této oblasti, začnete cvičit qigong nebo podobná cvičení, která pracují s energií, nebo choďte na semináře sebepoznání a komunikace. S Jupiterem v 8. domě vodnáři budou prožívat období pozitivného sdílení v intimní oblasti života. Jupiter jim dává možnost proniknout do tajemných oblastí vlastní duše, nabízí možnost učit se něco o hlubině psychologii a správnému použití různých typů ozdravujících terapií. Třeba i těch terapií, které patří do oblasti alternativní terapii. Tak je to pozitivní doba na společné investice. Celkový rok 2016 je pro vodnáře finančně zajímavý, jen na konci jara a začátkem léta musí dávat pozor, protože napjaté aspekty přinesou zmatek v této oblasti.
V březnu bude zatmění slunce. Událost, která každému z nás ovlivní určitou oblast života. Provodnáře může znamenat novou fázi ohledně financí. Důležité je vědět, že kolem zatmění nic neděláme, spíš čekáme, než se energie uklidní a cesta se nám sama ukáže. Nezapomínejte vodnáři na sebe v roce 2016. Když budete odhalovat vlastní vnitřní motivace, osvobozovat se komplexu z dětství, přiznávat si věci o sobě, které jste doteď schovávali, vyčistíte se a budete se cítit odlehčené a šťastně. Já vám to ze svého srdce přeji. Je to všechno na dnešek. Jestli si přejete více se o sobě naučit, objednejte se prosím na osobní konzultace nebo přijďte na semináře osobního rozvoje, které dělám převážně na základě astropsychologii, i když jsem tam dělám i semináře z Feng Shui. Informace k tomu najdete na stránkách studia Wellbalance během roku 2016. Taky se tam můžete přihlásit na bezplatný odběr newsletter. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat kanál, ty mi hodně pomůžete propagaci mojí práci. Děkuji vám předem. Těším se na vás příště a přeji hodně, hodně štěstí v roce 2016.